Tak, čekaj, tady máme takový ten výhodný rukávník a krém si. Tady toto. Dívajte, když si to takto to ponatahujete, to úplně krásně ukazuje, ty skládečky jsou pěkně vidět, jak byly. A jak to bylo skládané, se podíváme, na kterou stranu jeli, to je jedno. Je to zdá, že tady to, takže to jsem ani přihlala, ještě neměla. Aha. A sám jako sama jsem si ještě neměla. Není pravidlo, že to musí být na jednu stranu. No, já se vždycky dívám, jak to ta švadlena našila a podle toho to nechávám, ale dívej, tady je to jak když obou straně, tak bychom to mohli všecko dát na jednu. Už je to naskládané tak, jak by to asi mělo být. Tu žehličku to hlavně tady, tady z této strany, kde je to kousek vidět, ale povídám, tady už ten vrch vůbec nebude vidět, ta druhá část, tak s tím se moc nemusíme zabývat, prežehlíme, že aby to teda bylo. A kousek jenom je vidět tady tohoto. Tady jak jsme to obraceli, tak se tomu nechce, že? Dívej, to se nechce vrátit zpátky. Ty rukávce se vůbec neškrobí. Škrobí. Tak tady ta výšivka, ta se také trochu vypne a prežehlí. Na co oni měli tak moc rozehrýt tu žehličku? Které věci tak moc oni, Jary, nevíš? No a včera tento rukav rozžehlujeme celý. Aha. Všecko rozžehlit. Ano, to jsem dělala základní, že jsem si to hnedka začala skládat, že jsem to měla rozžehla. No, tak se to... Tak toto... Tu moju úzkou starou žehličku se dál dostane, že víš? Tyto nové, širší jsou jako pro toto teda také méně praktické. A nebo záleží na tom, co člověk mívá v ruce, že na co je zvyklý. Tak a včinu si to dáme narovno. Máme tam spodek. A když jsou tady kvítečka, jak třeba, kde si to bylo? No, není. Kino si to odnesla. Aha, takže to kvítečko ti ukazuje?
když jsou kvítečka, tak to kvítečko ukazuje ten sklad, vlastně tu šírku toho skladu. No. Když je to přes rukávy vyšívané kvítečkama, tak za každé kvítečko je jeden sklad. A když to není, tak to musíš udělat podle oka, a to se také tak přibližně. Čili začneš si to. Tak toto. No, tady je to. Červené, černé, černé, červené. Takže třeba se podíváš a řekneš si, aha, tak to by tu vyšlo na to červené. 4 sklady třeba zkusíš. 1, 2, 3. Šlo by to. A jsme tak. Takže se rozhodla, že na 4, na každé to dáš 4 sklady. A už si to. Zas tak toto jenom. A zase jsme tu na té černé barvě, tak zase si řekneme, tak zase 4. Samozřejmě to není na milimetr přesně, je to prostě od oka přesně. Tak. Takže to si všechno předskládáš. Předskládáš a potom teprve v žehličku, no. Čekaj, aby to vyšlo. Zase tady jsem to, myslím, začala hodně nahuboko zakládat, protože vidím, že by mě to nevyšlo naležato takto to doskládávat. 3, 4. Dobré, půjde to. Tak a poslední skládek vyjde takovýto. Tak. Tak čili to máme tak jako nachystané. A včil každý skládek pojedeme prejet žehličku. Zase se to takto. No vidíš tu moju špičatu, to jde lepší. Tak. Musí to být naškrobené dopředu, ne? Aj. Má to být poškrobené. Ne moc teda, rukávce ne moc. A dětskám hlavně vůbec, protože ty jsou... Škrábí jich to a škrobě na to, aby se to aj déle vydržalo, jak když čisté. A dětské stejně máte furt už malené. Tak to perete furt, že, děvčata, však víte. A ještě já jsem dlouho nevěděla, kterým směrem se to skládá, ty rukávce. No, my ve velké... Paní Hubčíková mě vysvětlila, že vlastně, když je to takto, když to má člověk oblečené, tak by to mělo jít, jak jste to říkala? Ven nebo? Ne, dívej se. Směrem. No, jedný, ve velké, to je ve velké, skládáme. Protože takto, když máš ty rukávce vlastně, tak to máš takto naskládané. A když si to oblečeš, tak ty sklady ti leží jedním směrem vždycky. Někdo vlastně skládá rukávce, že sklady budou takto. Ruce dlouhé, že? Lipov skládá zrcadlově. A ta paní z Úky, či ona je? Mašicová. Tak ta říkala, že oni aj fjertušku, která nemá stínek, tak si udělají prostředkem sklad z oběch stran a tak to skládají. My vůbec nemůžeme na jednu stranu. Ale když má stínek, tak od stínku. A když je stínek, tak tento reší. Ale když... Ale jdeš?
Tak jenom ty lipovskou variantu potom už. Mačkáte, myslím, to červené. Aha, tak to já nechcu, já jí zavídám, já jí nadávám, ty chceš, ale jdeš. No ale fakt, třeba bych se to naučila s tím fulkaním. Jo, to je na to zvyklý. Tak potom nemusí to kropit, že? No ale jak si to potom pretrýstáš? Tam se to dá i napařit, ze které už tam mají i vodu, že to nestříknou vodu přímo na to. Já to třeba dělám za mokra, když to chystám. Jako když ho, ještě když to opereš, aha. A tu žehličku to vlastně potom vysušíš. Ano. No vidíš, jak jsi to vymyslela, dobré. Radím si, jak můžu. Aj, tak jak jsou tři děvčata, to já vím, jak to je. My jsme byli také tři, proto jsme se to museli všechno naučit. Mamička říkali, všechno se naučíte. Každá svoje děti si musíte umět obléct. No a včel to, toto se rozžehlí, ale tady by se to opravdu mohlo. Já jsem to vždycky jako rozžehlila a teď, jak jsem byla u babčíku, tak Pavla, právě dcera paní babčíkova, mě ukazovala, že tam ještě dělá takové přesto záhybky. No a já nevím, jestli toto, tuto žehličku udělám. Tak první se to zase i rozžehlí. Tak a jsme na konci a včilkaj. To se vlastně tak nestaví, jak naše. A včilkaj, někdo to takto to jenom nechává, ale my jsme to u nás doma u Buláňu se to dělalo takto. Já jsem se to naučila, už jsem to naučila i děvčata. Že pres palec a pres tu špicu se to takto to jenom naskládá na taký vějířek vlastně. Nepasuje vám ta žehlička, že? Ne, je těžká a má kulatou špicu. Ale bojujete pěkně. Jak se to říká, Tondo, že když člověk musí, tak kdyby aj nechcel. Tak pres palec vlastně prehne a pres ten ukazováček. No a včel, kdybychom to asi fukli tu paru, jak to udělat? Zmáčknete to červené. No, červené. To už stačí možná, ne? No a potom to na té ruce je takto to naskládané vlastně. Vči je to mokré, tak to musíme nechat usušit. A dětským co to tak dělá? Všecko. A když děti mají takové krávce oblečené, tak by měly mít to takto zvednuté na vrch. Nemůže to být svěsané. Mělo by to, protože jsou toto, že? Ale včera s tím teda, protože je to mokré, tak s tím nic teda, až to trošku uschne. A i toto je vlhké, víš, tak s tím se včera nedá nic dělat. Nic. Nechat tak, až potom se to... No a teda tak stejně druhý.
první je sadlo. Teda stejným směrem, jak je. No, ve velkej, já říkám, u nás doma, u Boláňů se to tak skládalo. Tak neviděla jsem, že by to někde jinde dělali jináč, až potom v Lipovce. Až ty lipovské děvčata začaly opravit. Tak já myslím, že i ve Vrbci se to tak... Počkej, kde je paní? Ona na Vrbuši je ten stínek. Že by nám řeklo, lesci to aj... Lesci to aj... Na kávce to tak je. To je zrovna. No víš co, když umíš dělat tu naparovačku, tak asi je to jako výhoda, no? Nebo vlastně to předchystám, teda vlastně... jenom si to předchystám, pak to vysuším, to už bez napařování. Na a vždycky to musí být teda mokré, buď jako, jak jsem to nakropila, nebo teda nechat už tak zvířit, když to necháš, jenom trošku. A nebylo by lepší první teda toto vyžehlit a až nakonec ten vrch, protože to si potom pokrčíme. Ale to stejně potom přežehlujeme ještě. Ono je to včetkaj, na závěr, než to budeš skládat, tak to ještě prekrátíš. Narovno. Narovném, až to budeš skládat. To my máme proti, proti všetkým opravdu pěkný strašně. Já nejkrásnější. Jednoduchost je krása. Žádné zlato. Proč tam nemáme žádné zlaté gombíky? Nikde. Neměli jsme na ně. Dvorňáci měli kameny. Ale tak na světlém průclaku soli. No tak, to je jediná výjimka. Já bych tam spíš chtěla taky nějak. A ty se ty kombíky na těch mentých byly také takové, ale mentík také měli jenom bohatší lidé. Tak tam byly také takové mentíky, také knoflíky, pěkné, zlaté, bohatší. Těch bohatých tam moc nebývalo v té velké, že? Těch bohatých tam moc nebývalo. Rovna pačí to na jedné ruce, myslím. No určitě. To jde pěkně. To je šikovné. No. Já jsem vždycky do toho oblekli a tím to skončilo. Takže já jsem se začala učit vlastně až do těch bojí. Měla děvčata. Všecko, takový samouka. A kde je včetka? Na Velehradě, no, prvním rokem. Takže se to celkem dá spravovat. Nestratí, oni vám tam zůstanou vyrysované. Takže vám to se tak při té opravě se pak dá držet toho starého skladu. Přijďte, to tam pořád vidíte, vidíte, že když i to roztáhnete, tak už tam vidíte, že tam něco zůstává pořád. Já jsem právě větší úrovno, to ukážu. Normálně je třeba bílé, u vás jsou i bílé věrtochy, takže když ty bílé děláme, tak to normálně vidíte, že tam je něco. A na tom bílám, že je to vidět. Jo. Když se dělám ty menší, že ty dětské. To máš jenom to věc tak jak to máte tady na tom, tak to projet napařovačkou a ono zase, ta napařovačka, ta pára, tu teplo udělá svoje. Takže tak. A tady vy v té vaší dílně, když používáte škrob, tak vaříte škrob, nebo děláte takový ten instantní? Ne, to dělá paní Matuško, ona vlastně vaří škrob, ale nevaří se škrob, ale vaří se borax. A ten škrob se, ani nekecám, že ne, že se nevaří škrob, vaří se jenom borax. Borax, no. Škrob je jenom namočený ve studené vodě. Ten se rozmíchá. V nějakém poměru. A takový tenhle škrob ve spreji používáte? Ten tady taky máme, to je sprej. A tady jsem vlastně, abyste si zkusili, tak jsem stříkla, ale ještě to není suché. Toto je co? Nedělá to mapy, to je ten škrob v tom spreji.
Já jsem to právě zkoušela. Není to, je to celkem takové. Ještě to není suché, no. Musí to usunout, kde třeba připravujeme tím klobouky, aby se jste měli klobouky, když je měkký a tak. Ale tam všechno jste tím měla, jak se to vaří rádi. No, dělá se ten škrob s tím vlastem. Ale tak spíš, já jsem se dívala také na internetu, že říkali, že třeba jsou podluží, tak říkali, že oni třeba i bramborový škrob hodně používali. A oni to měli nějak rozdělené, že na něco používali bramborový a na něco používali tady ten škrob s tím moraxem. Ani nevíme, jak bychom ho přibarvovali, když je to tím barčaka nebarvené, tak my to ani nevíme, jo. Že vlastně určitě by se to tady nepřibarvilo, bylo by to nezabarvené. Jo. Takže teda vlastně jenom, že to bude zabránilo, kdyby tam byl ten flek, tak co s tím? Tak se opereme to, co se opere, a co se neopere, tak prostě víte, jak to v těch krojích pojmalo, to tam dostane, jo. Že s tím už se nedá nic dělat. A to by museli lidi, kdyby chtěli mít perfektní kroj, tak zase do toho jim zase to více workshopu, tak jaké máš slečno dojmy? Jsi slečna? Ano. No, tak já vlastně jsem se dostala sem hlavně z toho důvodu, protože paní Radochová jako neměla na kompa začátek, tak jsem si říkala, že aspoň se podívám, protože jsem od doma objevila staré kroje a nevím, jak se o to postarat teďka, zrenovovat to a tak. Tak jsem se těšila, že se tady něco nového dovím. A zatím do této chvíle jsem se naučila dělat bambulky na pánský a dámský kroj. Ostrožský. Takže spokojená. Takže spokojená. Oběd byl dobrý. Tak, děkuji. A mluvil jsem s kým? Anežka Dohnalová z Hluku. Tak, Hlučánko, šikovná. Děkuji.